A vývoj situace mapujeme taky s hejtmany. Jan Grolich z KDU-ČSL je hejtmanem Jihomoravského kraje. Dobré odpoledne. Dobré odpoledne vám i divákům. Jaká je u vás situace? Zítra totiž zasedá krizový štáb. Co chystáte? To se právě ukáže hlavně na tom krizovém štábu, kde jak ředitel nemocnic, tak i další lidé nám řeknou ty aktuální informace. Také se bude zítra testovat ve školách, tak ukážeme, co ta čísla nová ukážou, ale samozřejmě už teď víme, že v těch nemocnicích jsme opravdu na stropu. Poslední informace, co mám, tak teď nejde o klasická jipková lůžka, ty, co mají umělou plicní ventilaci, tak v Brně už opravdu dochází tato lůžka a jsou hodně obsazená, takže tam už jsme opravdu na stropě a uvidíme, co zítra vymyslíme s kolegy z krizovém štábu. Patříte mezi ty v tuto chvíli nejpostiženější kraje, říkáte, že uvidíte, co vymyslíte, máte samozřejmě za sebou už nějaké zkušenosti, jaké varianty jsou na místě u vás, s čím vykalkulujete? Tak my můžeme, jediné, co můžeme dělat, tak v nemocnicích reagovat na tu situaci, která je. My už jsme během týdne se snažili zajistit různé možné posily do nemocnic, ať už je to z řad studentů nebo dobrovolníků od policie, od hasičů, tam nějaké scénáře nachystané jsou. Doufám, že bude moct být ještě další posila ze strany armády, to se všechno dozvíme zítra, ale za mě podstatné je to, že opravdu teď ta situace v těch nemocnicích je kritická a ti pověření pracovníci v těch nemocnicích prostě musí dělat taková opatření, musí natolik omezovat ty standardní služby nemocniční, aby se tam dostali ti pacienti s covidem, což je za mě naprosto krizový scénář. Takže vy budete žádat posily od vojáků? Já předpokládám, že postupně budeme žádat další posily od vojáků, protože jediné, co těm nemocnicím může pomoct, protože samozřejmě jsou problémy s personálem, který je naprosto vyčerpaný. Někteří z nich jsou buď nemocní nebo na nemocenských a mají spoustu dalších úkolů než jenom covid, které se nedají odkládat, tak aby právě ti zdravotníci byli nějakým způsobem posíleni personálně. Jaké možnosti máte ještě k tomu, abyste přispěli k další a větší proočkovanosti? Jak to je u vás s velkými centry, jak případně s nějakými malými pracovišti v Otázkách Václava Moravce? Taky hejtman Kuba apeloval na praktiky, aby očkovali víc, protože oproti předpokladům podle něj teď vykazují málo proočkovaných pacientů. Co chystáte? U nás praktici očkují poměrně dobře, ono je to různé v těch krajích. Ale my sledujeme samozřejmě fronty na těch našich očkovacích místech a pokud je někde problém, tak se tam snažíme pomoct. Zatím se to bez problému zvládá, ty kapacity jsou, takže každý, kdo se chce očkovat, tak během pár dnů se na to očkování dostane. Takže tady toto prostě průběžně sledujeme a my nemůžeme jinak pomoct. Já říkám, že nemůže být limit, ať už prostor nebo personál v očkovacích centrech, to je na nás, ale limit je ta motivace a s tou už se teďka hodně těžko něco udělá. Jenom je vidět, že lidé mají strach z té nemoci, tak o to víc se hlásí do těch očkovacích center a ukazuje se, že už i ty restrikce některé lidi dohnali, kteří dříve otáleli nebo odpírali očkování, tak na to očkování teď chodí. Zítra se zase bude očkovat ve školách, testovat ve školách, posiluje se testování a bude povinné i ve firmách, vlastně i na úřadech. Jak jsou na to u vás v kraji připraveny firmy, zjišťoval jste, a taky úřady, které spadají i pod vás osobně? Tak my to samozřejmě nějakým způsobem zajistíme. U nás ty kapacity už při tom minulém testování byly, takže předpokládám, že se to pokryje. Otázkou je spíš to uznávání jenom PCR testů. Předpokládám, že bude velký zájem o to PCR testování. Tam já nejsem schopný říct, jestli ty kapacity dostatečné jsou, protože my jsme dlouhodobě vládu upozorňovali na to, že do září musíme navýšit kapacity PCR testování, že ono to musí dát peníze. A otálelo se s tím jako se vším, takže teď, když je to nutné a vláda to zavádí, tak se neudělalo téměř nic, takže toto vnímám spíš jako problém. Už jste současnou vládu v demisi kritizoval dřív, řekl jste, že covid nebude čekat na novou vládu, že situace se dramaticky zhoršuje a je potřeba na to reagovat hned. Budete chtít třeba i jako asociace nějak vládu kontaktovat po zítřejším krizovém štábu ve vašem kraji? Budete chtít nějak komunikovat s Prahou, s vládou Andreje Babiše v demisi? My hned v úterý ráno máme call s ministerstvem zdravotnictví jako asociace krajů, to bylo už domluvené předtím, je jenom shoda okolností, že my máme krizový štáb den předtím, ale díky tomu, že to bude takhle natěsno
tak ty poznatky prostě co z krizového štábu, tak přeneseme na ministerstvo zdravotnictví a opravdu si myslím, že i tato vláda prostě něco musí dělat a nemůže čekat, až se nanominuje nová vláda, protože prostě ten covid nepočká a v době, kdy my jsme tady týden mluvili o tom, jestli půjdeme nebo nepůjdeme rakouským modelem, tak Rakousko už zavedlo i dokonce tvrdý lockdown, takže my než se tady vypovídáme, tak okolní státy prostě reagují na tu danou situaci a my neděláme nic. Covid nepočká, to znamená, že nedá ani 100 dnů hájení nově vznikající vládě, ve které vaše strana je zastoupena. Co čekáte od ní? Co čekáte od týmu, který se formuje a povede tuto zemi za nějaký čas? Ano, tato vláda v otázce covidu nebude mít ani dny hájení. My jsme to taky neměli, my jsme přebírali ty kraje přesně, když vrcholila ta podzimní vlna a já jsem rád, že u nás na kraji to předání proběhlo v klidu a proto i my jako někteří hejtmani jsme v kontaktu s anti-covid týmem, aby měli tu zpětnou vazbu, aby věděli, co se reálně děje a mohli se na to připravit a já budu čekat, nebo očekávám to, že během opravdu několika dnů, když ne ještě před nástupem, tak to ministerstvo zdravotnictví bude mít konkrétní plán, co bude dělat, jaká opatření případně nová zavede, tak aby tady se opravdu začalo něco dít a začalo to tady fungovat a myslím si, že budou muset být odvážní a ne se schovávat za nějakou politiku. Budou prostě muset jednat poměrně tvrdě. Já vám děkuji za rozhovor. Hejtman Jihomoravského kraje Jan Grolich. Přeju dobré odpoledne. Ještě jednou děkujeme. Vám také a pevné zdraví všem. Na shledanou.